Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem ze Harry Going Medieval. Jsme ve středověku, stavíme, budujeme a budeme pokračovat v téhle sérii. Nejspíš asi to bude pro nějakou dobu zase poslední díl z téhle hry, neb ono toho tady zase tolik moc jako už není k objevování. Já bych jako docela rád i hrál dál, kdyby to tady bylo víc. Problém je prostě v tom, že ten obsah tady zatím chybí, jak je to předběžný přístup. To, co tady je, je jako fajn, ale co mám nahráno 15 hodin asi cca a už je to tak nějak furt to stejný dokola s tím, že nemám úplně moc co objevovat. Jasně, chybí mi ještě výzkum. Spousta výzkumu, pač na něj tak nějak zapomínám, jo, protože tady ten výzkum funguje jinak, není to, že zkoumáte danou technologii, ale vyrábíte v podstatě body, které utrácíte za technologie, ale hlavně vy jenom nevyrábíte, vy je musíte tak nějak obnovovat, protože všechno tady tak jaksi podléhá zubu času a rozpadá se postupně a to platí i pro vědomosti, asi prostě Alzheimer nebo já nevím, no prostě ty kroniky. Ono to dává smysl, jako ty kroniky, kde to máte napsaný, jo, protože tohle jsou kroniky, myslím, že tak tam máte napsaný, když kronika je něco jiného, ale to je jedno. Prostě ty texty, kde máte napsaný ty vědomosti, jak třeba postavit, jak třeba zachovat jídlo tady, jo, nebo tady šití, tak to máte napsaný, no ale samozřejmě ten svitek, či to, ta kůže, nebo co já vím, na co to psali všechno, střívka, psali na střeva, nevím. Tak ty podléhají samozřejmě zkáze času a podmínkám okolním a když si to nezazálohujete, tak ty data ztratíte, že? Ta data ztratíte, takže jo, no, jako dává to smysl, samozřejmě. To je dobrý, to nej blbý. Já jsem tady postavil takhle na streamu posledním minulým další ložnice. Ty jsem udělal jednolůžkový, ty máme zbytek, máme dvoulůžkový. Takže to je takhle, ty tam prší, máme podzim, začal podzim, já jsem to chtěl takhle, já jsem chtěl dostavit tyhle hradby, já mám zeď teda postavenou, jo, máme tady zeď, tady nemáme furt, jako úplně to není dokončený, no, je to jenom takhle základ, věže nejsou postavený, jo, tady v rozích měly být věže hotový, to není, prostě chtěl jsem to dokončit, bohužel bych to nestihl, respektive bych musel pak ještě další zimu přečkat a to se mi zatím tady jako úplně moc nechce, ta zima je taková otravnější než řekněme v Rimworldu a chtěl jsem to teda dokončit před druhou zimou, no tady můžeme ještě udělat, tady se pokouším stavit příkop, no je to zatím jaký to je a musíme dávat schody, takhle schody jsem tam musel udělat dolů, protože ona tam padá ten jíl nebo kámen nebo materiál prostě celkově, takže oni to musí nějak vyzbírat, že jo, oni se tam nějak nedostanou. Tady jsme udělali tu bránu, ta je teda kompletní, tady mi to kazí ten strom, takže tání. A políčka máme, co jsme zjistili tak nějak, že ty políčka, vy jich nepotřebujete tolik, opravdu stačí jedno, třeba dvě takovýhle políčka jako bohatě stačí. Možná na ty bylinky ještě něco málo udělám, abychom měli, protože já nevím, kdy se mi budou kazit ty bylinky. To je tohle, že jo, ne, to je flax. Počkej, flax bychom mohli udělat, já nemám len, to bychom mohli udělat do prčic. To je pravda. No, jajajaj, a to jsou bylinky, no, tak bylinky můžeme udělat tady třeba. Těch nebude potřeba tolik, tak. A my teďka tady stavíme, tady jsem udělal takový malý kamenolom v podstatě, takže tady máme nějaký, tady těžíme ten vápenec, abychom mohli dodělávat ty hradby takhle, to se nám produkuje tady, tady z toho opracovávají a dělají ty cihly, no, když se k tomu někdy dostanou hoši, a tady se nám pálejí cihly jako normální, tady zílu, tady děláme železo, no, dělali jsme, já ho nepotřebuju teďka aktuálně, hlavně ho mám dost. Máme 208 železa, tak to je v pohodě, to je super. No, takže tohle z toho, tady je navíc velký naleziště železa přímo před hradem. A
Jo, co jsme narazili vlastně, tak každý to roční období, a oni to tady píšou, i každý to roční období má nějaký svoje special události, můžete mít nějaký ty kroupy, můžete mít asi jo, vlny veder a studený vlny, stejně jako v Rimworldu, že jo, to jsme už potkali, s tím jsme se setkali, studená vlna minus 35 stupňů, nebo kolik to bylo velmi příjemný. S jídlem tady žádný jako extrémní problém není, jídlo funguje velmi podivně, měli by to trochu upravit ještě. Vy můžete, co je super, že máte tady tohle nastavení, jo, my můžeme editovat all food, můžeme si vybrat, já mám nastavený, aby jedli jako všechno, vy si můžete vybrat, jo, aby jedli jenom syrový, uvařený, aby byli kanibalované, nebo aby jedli všechno. A můžete si u toho ještě navíc u každého toho profilu zvolit, co to všechno, nebo jako co to má být. Když si dáte raw, tak máte zakliknutý jenom raw s tím, že raw meat. Ale to já nepoužívám raw, takže to je jedno. Takže vidíte, jako co jaký syrový suroviny mají konzumovat, že jo. No, já mám zaškrtnutý all food s tím, že mám meal, mám všechny víceméně, kromě lidského masa, no, to tam je všude vyškrtnutý. Ale raw jako syrový, tak mám rybíz vyškrtnutý, aby mi ho nežrali, pač z něho děláme ten alkohol. Mám tady syrový maso vyškrtnutý a syrový lidský maso vyškrtnutý. Jinak všechno tohle z toho jako můžou jíst syrový. Problém je, že i za konzumaci tohodle syrovýho jídla dostávají oni negativní postih. Teď to tady nemám, ale dostávali negativní postih prostě minus 5-6 bodíků. Za to, že jí syrovou mrkev, nebo syrový zelí, nebo syrový houby, nebo co já vím, co tam všechno jí syrový. Jako asi to dává smysl, já jsem celou dobu myslel, že mi to konzumujou maso syrový, no. Konzumovali syrovou zeleninu, protože maso jsme stejně neměli ani. A takže to byl problém, ale já furt nechápu, proč oni preferujou konzumaci syrovýho masa před uzeným, nebo syrovýho jídla, jakožto zelenina, tohle z toho, před konzumací uzeného masa. My máme na uzený 170 masa a oni mi ho nekonzumují z nějakého důvodu. Počkejte, možná se podíváme, jestli to tam je teda. Možná jsem debil a je to tam vyškrtnutý. Ale meal. Smoked meat. Ano, smoked meat. Co když to celý uzený maso je z lidského masa? To by bylo vtipný. Ale není. To by tam bylo napsáno human. Jo, já mám spoustu uzeného masa. A oni mi to prostě nejedí. To vydrží 5 let? Wow. OK. Kolik je stupňů vevnitř? 37. Ah, OK. Jak to jo? Jo, to prostě nechápu, proč radši jsou sežrat zeleninu syrovou a pak dostanou minus náladu. Takže aby si šli sežrat uzený maso a měli plus náladu. Jo, to nevím, to nechápu, to je taková záhada tady zatím předběžného přístupu, ale jo, Going Medieval je docela fajn, jsme narazili na nějaký ty, kolik já mám toho, já nemůžu teďka moc nic stavět, no. Jsme narazili na nějaké, to zrychlím, na nějaký ty eventy, jsou tady v podstatě dva, nebo jediný zatím způsob, jak získávat nový kolonisty nebo osadníky, jsou dva eventy s tím, že jednou přijde osadník zraněný a vy jej musíte vyléčit a druhý event je, že osadníka nahánějí banditi a vy je musíte porazit. Pak je tady ještě třetí event, ale ten nesouvisí s osadníkem, to je prostě normální přepadení. No, takže to jsou tři události, které se vám tady můžou v té hře zatím stát, nic jiného tady není. Takže se to zatím velmi omezeno v tomto ohledu. A co dál? Dál. Dál toho tady jako ve výsledku jako fakt nic není moc. No. Dál nic moc dělat jako nemůžete. Jo? Dál prostě berete nový lidi, staráte se o ně, stavíte a budujete. To je všechno. Jako zatím opravdu tady není, tady je ten region, zatím s tím dělat nic nemůžete, to přijde všechno časem, mají být nějaký vazalský systém, má být nějaký, že jo, samozřejmě obchodování, má být i možnost stvořit karavany a prostě podobné věci, no.
Takže to jsem zvědavý, jak to bude ve výsledku vypadat, co se z toho stane, jak toho ship připravěj, kdy to připravěj, protože RimWorldu to trvalo velmi dlouho, než tohle to jako nějakým způsobem fungovalo, ale dejme tomu, že snad časem by to mohli udělat. Ok, tak tady začínám trošku jako být, já jsem myslel furt, že nemám materiál, ale oni to nemůžou postavit, protože se nemůžou k tomu dostat. Takže když já budu chtít dělat takovýhle banner, tak mi chcete říct, že se k tomu nemají jak dostat, jo? Nahoře. Když zbouráme tohle, schválně, budou se k tomu moc dostat? Ne. OK. Takže budeme muset udělat tuhle opičárnu? Chcete mi říct, že budu muset udělat tuhle opičárnu, jo? Ach jo. Dobrá. A to jsou zatím prostě v téhle hře takovýhle detaily, které tady takovým způsobem nechci říct jako znepříjemňují hraní, ale trošku je to otrava, že to prostě nejde tak, jak jste zvyklí z jiných her, nebo to jde nějak složitě, no. Ale já prostě tuhle hru beru jako dobrý, zajímavý koncept, základ, mají pěknou grafiku, upřímně, co se mi líbí, to není nic jako ošklivýho. Stavění je super. Co je fajn ještě? Jo, hníje nám rybíz. Rybízů máme spousta, ale rybíz neodnesli. Systém technologie nebo výzkumu je fajn. Jinak spousta věcí je tak nějak jako převzatá z RimWorldu. A nic zásadně jako originálního tady úplně není. Co je originálního, kromě toho 3D výzkumu a ještě něco? Asi nic úplně, no. A to, co tady je, třeba buď to ještě úplně kompletně nefunguje, nebo ještě všechno úplně není jako zakomponovaný v té hře, takže já tuhle hru jsem tak nějak začal jako doporučovat, nebo na streamu jsem říkal, že je dobrá pro lidi, kteří prostě RimWorld ještě nehráli, nebo je nezaujal, nebo se jim nelíbil, nebo prostě z nějakého důvodu se k němu nedostali. A pokud ale RimWorld hráli, pokud se jim líbil, pokud je bavil a tohle, tak tahle hra bude pro ně jako zajímavá, ale rozhodně ne jakože nějak úžasně revoluční, nebo jako bude jim tam scházet spousta, já bych tady chtěl postavit ještě jednu tu pec, bude jim tam scházet spousta funkcí, spousta mechanik a tak dále, no. A to je škoda. A nechci plejtvat kámen, ale... A vlastně nemusíme plejtvat kámen, to můžeme postavit takhle. Tři mezera. Asi to uděláme, hele. Asi to uděláme takhle jenom. Tam dáme jenom takhle sloupky. Tak. Je dobrý, že to zbouralo celý ten, že to zbouralo i ten sklad, to je fajn. To není vůbec blbý. A dříví musíme taky nějaký udělat. Tak, dřevu, střechu klacíkovou uděláme. No, takže jako tohle má velký potenciál do budoucna, tím jsem si téměř jist.
Za předpokladu samozřejmě, že tvůrci jako neusnou na vavřínech, že na tom budou makat. To udělám na všechny strany, když to není potřeba. A budou prostě... budou to zlepšovat neustále, přidávat obsah, přidávat funkce, zlepšovat ty funkce, které tady jsou, tak aby to fungovalo, že ne všechno funguje, si myslím. Jako takhle, ono z pohledu člověka, který to hraje, to je jedna věc, druhá věc je pak z pohledu někoho, kdo třeba má přístup k tomu kódu a vidí ty čísla, to jakým způsobem to skutečně funguje, jo, třeba já jsem narazil na něco jiného nebo něco špatného, nebo já nevím, to je různý, ale prostě ty potraviny jsou divný, jak fungujou. Upřímně bych zapřemýšlel na vybalancování tohodle. Přijde mi to trošku zpřeházený, respektive jako unikátní funkce, ideální záležitost by bylo, kdybyste si mohli tohle z toho přeházet, jak se vám zlíbí. To by bylo boží, kdyby to dokázali udělat. Bylo úžasné. Pochybuju, že se tak stane. Pochybuju, že by to dokázali a pochybuju, že to budou dělat. Ale kdyby jo, tak to by bylo super. Že si můžete jako přeházet, jak to chcete. Nevím, jestli to má nějaký nevýhody třeba. Jestli by se to dalo nějak zneužívat ve hře. Jo, proto to třeba není. Nevím. Jestli by se dalo vymyslet, jako, že to může hráč jako... A ono vlastně jako asi ne, protože už teďka to můžu v podstatě využívat, zneužívat ve smyslu, že já si odklikám všechno a nechám to jenom tu jednu věc. Je to větší otrava teda, jo? Je mnohem jednodušší třeba, potřebuju, aby teďka všichni tesaři dělali, nebo truhláři, nebo to je tesař, jo? Tak aby všichni tesaři dělali tesařinu jako primárně, jo? Aby dělali jenom tesařinu. Já mám tam klikaný třeba, že i vaří a kácí a tak dále. Tady tenhle ten tesař zase těží a taky kácí a takhle, jo, a sklízí. Takže já bych vzal tohle, chňapl a posunul třeba, já nevím, sem, hnedka na začátek. A oni by se vykašlali na kácení, vaření, těžení a šli by dělat jenom tesařinu. Já tohle v podstatě můžu... Third coming attack, right? To už budou ty katapulty. Tady jsou ještě nějaké obligací stroje, prý. Já už tohle v podstatě můžu dělat teďka. Tím, že vyklikám všechny ty jednotlivé priority nebo ty čísla u těch ostatních profesí. To můžu dělat teďka. Je to otrava. Ano, je to obrovská otrava. Dělat to nebudu. Šlo by to dělat ještě za předpokladu, že by tam byly profily vytvořený. To znamená, jak to mám teďka nastavený teď, já si uložím profil, prostě uložím si pozici nastavení, že jo, profil 1, blablabla, a pak si to odklikám, jakože zruším jim všechny ty ostatní profese a nechám jim jenom tesařinu, bum. A jakmile dodělají všechno, co já po nich chci v tesařině, tak si načtu znova profil 1 a mám to zase nastavený a nemusím to ručně klikat, vyklikávat, jo, to by jako ještě šlo, to by se ještě dalo dělat. Ale ručně to všechno dělat, přiřazovat a dávat ty priority tam, to je nesmysl. Takže asi jako žádný negativum nebo žádný zneužívání téhle funkce bychom se nedočkali, když lidi vymysleli různý věci. Tak na nás útočí kdo? 9 asi zhruba. A útočí na nás jako rovnou, nebo co se děje? A kde na nás útočí mimochodem? Tady z boku, tady nemáme obranu ještě nic ani. Kde jsou? Tady, jo, tady jsou. Oni jsou schovaný zatím jim. Okay, jsou dobře vyzbrojený. Ksichty bych jim teda upřímně jako udělal. Nevím, jestli to je jenom otázka, jestli to je jakoby volba umělecká, nebo jestli to je předběžný přístup. Ale asi by si mi líbily ksichty, kdyby tam byly. Hele, Libetka nám tady. No já nevím, jestli útočej rovnou. Se drbou na zádech, asi neútočej rovnou. Research available, máme 30 z těch, no. Já můžu fletching, což je výroba luku, kovárna. Kovárnu jsem ještě nedělal, no.
Tak co tam jako budu dělat tam, jako když si to projedeme, tak tam není nic zázračně novýho. Je tady teda packaged meal, což je zabalený jídlo nějaký. To může být dobrý na cestování možná nebo něco. Alkohol, kuši a takovýhle věci. Jako jo, je tady postup nějaký, jsou tady nějaký věci, ale nic zásadního. Úžasně. Tady chemie třeba. To jsou ty léčivý. Ty healing kity. Léčivý nějaký balíčky. Ten pathfinding taky, to je další věc. Prostě ty postavy automaticky nevyhledávají nejideálnější cestu. Co tady je tohle? Proč tady mám to close? Okay. Nevyhledávají nejkratší cestu, nevyhledávají nejrychlejší cestu, vyhledávají cestu podél objektů. To je trošku otrava. Tak. Je to jednak otrava pro vaše kolonisty, je to jednak věc, která se dá, řekněme, zneužít. Já je nemůžu všechny naverbovat? No proto. Tak, pojďme. Dveře nefungujou, dveře bývají zabagovaný, že oni je vám nechají otevřený taky. To bývá taky velký problém, takže... to bych chtělo též vychytat. Hej! Ten se tady zasekl? No skvělý, ne? Můj lukostřelec druhej jedinej. Oni útočí zase na bránu? OK. Možná opět takový jako drobný detail. Nepřátelé budou primárně vždy útočit na dveře, řekněme, jo. A nebudou... Ne, ale jdou podél zdi, jo, zase. Nebo podél toho, co můžou jít, takže mi teďka půjdou přes ty pasy asi. Bum, bum. Bum. Oh, ty pasy můžou minout. OK. Zajímavé. Robert to asi schytá. Robert je první. Nedělej moc velký poškození. Co to je? 1, 2, 3, 4, 5. Tak pětinu se... OK, to bylo... A tohle už nefunguje, jasný. Dobrá. Boom. Misfire je docela běžná záležitost tam. OK, no, OK, to poškození je na základě nějakých parametrů, není to stabilní nějaký poškození. Oni mi tady vykopali normálně džouru. Oh. Víte, co by bylo dobrý? To tady chybí. Možnost zakopat. Jakoby zpátky vrátit, já teďka, když to tam to, tak já tam nemůžu udělat jako to stejné, co tam bylo. Tu stejnou, jo, to stejné políčko. Takže to tam bude prostě hnusný. Ale tihle nejdou přes ty pasti z nějakého důvodu, ale většina jde, oni se snaží prostě jít přes ty pasti, ty lidičky. Uši, ty jsi asi daleko, co? Aha, jo, ten hitbox je taky takový vtipnej. Možná by bylo dobrý ještě, kdyby třeba v momentě naverbovaného stavu ten hitbox byl více benevolentní k označování vašich vojáků, že jo? Aby byla menší pravděpodobnost, že chytnete podlahu nebo zeď nebo něco a větší pravděpodobnost, že chytnete toho svého vojáka, protože v momentě, kdy já mu mířím na nohy a kurzorem jsem stále na něm, jako jo, já jsem na něm tady na chodidlu, tak označuju už podlahu. A možná ještě někde... Jo, že třeba i tady bych mohl označit jeho. Jo, že ten hitbox jeho by byl fakt velký. Protože v naverbovaném stavu je asi velmi pravděpodobný, že nemám zájem o označení podlahy, nebo... označení podlahy, nebo o označení... zdí, nebo něčeho takového. A tak tady nám pasti dobře slušně jako posloužili, to jo. Tenhle je na tom jak, tenhle Jouda. Já my se ani nedozvíme, jak je na tom vůbec. Asi vykrvácí. Ty dveře mi stejně zbourají, že jo? A vy nestřílíte jako proč?
vystřílí dost do toho. Tady vezmeme naše válečníky. Hasky doktor, to necháme tak nějak asi. Tak já jsem to musel uzavřít. Protože co, i když jsem tady měl takhle válečníky a oni se prokopali skrz ty dveře, probourali skrz ty dveře, tak oni automaticky šli tady po schodech nahoru do téhle budky. Kašlali na moje válečníky a šli nahoru. Jsem říkal, ajajaj, to tady budeme muset nějak... Si poškozujeme vlastní, jako nepoškozujeme asi, okej. Okay. Kdybych je poslal nahoru, tak by to bylo asi lepší, že? To by asi bylo rozhodně lepší, ale teď už jsou tady. Wow! Dale to schytal jako hodně, auč. Dale, co kdyby si šel trošku pryč? Toho Hendrika zabijte. To je nějaký magor velký. Oh oh, Dale to schytá. Dale je mrtvej! Ne, zabili Dale'a. Čipe, pomstí ho. Oh oh. Jo, ale tady nestřílej, okej. Okay. Smithol to schytá, tohle bude závěrečná epizoda, tak jako tak. Ahoj, ne, Smithol! Zmasakrujte! Oni tam vždycky sebou mají bose, což je jako taková zajímavá variace na ty útoky. Oh. OK, tak tihle, já myslím, že budou střílet ze zhora a oni... Jo, já to nemám přesto, OK, fuck. Jako je porazíme, což o to, ale... Nejspíš spousta lidí u toho zahyne. Kde je Husky? Husky je mrtvej? Jo, Husky tam leží asi. To nebude dobrý. Vítězství, no, tak to je úžasný. Nejstatečnějším vojákem byl Ushimisako Smithol. Obdržel nejvíce poškození a Infer zblokoval nejvíce zásahů. Některé budovy byly zničeny, jasně. To je hezká zpráva, to se mi líbí. Ne všichni přežili. To střetnutí. Malham přišel jedno ze svých lidí, Dale'a Marchmaina. OK, tak. Na to se vykašlete už. Uši, no a teď v tomhle bordelu se vyznejte, jako jo, ještě carry in bed a já carry in bed a ty carry in empty bed, tak. Počkej, a ten zbytek jako uši, what? Carry in bed. Budete... Proč? Teď jsou pryč už úplně. Jaj. Dá se jim to zrušit tohle? To se jim dá tady. Flee, neutral třeba. Boom. Čau. OK. No, tak jo. Tak to byl masakrózní útok teda, který byl samozřejmě... samozřejmě... způsoben... Tím, že jsme neměli úplně dobrou obranu. Bude někdo léčit mimochodem? Oni ho prostě donesou primárně do té nejbližší postele, což je tady tenhle ten jenom... Co se mu stalo? Yikes. Ouch. Je zmasakrovaný. Mimochodem, máme nějakého doktora. Ještě jinýho. Máme jenom jednoho doktora Huskyho, který je zraněný. Infera, který je zraněný a Smithola, který je zraněný. Všichni tři naši doktoři jsou zraněný.
Počkej, kde je tady? Čtyřka, čtyřka, to by asi stačí čtyřka, ne? Tohle ten má šestku, smit, ne, infer, kolik má infer? Pětku, no. Infer je... Infer se modlí radši. Oh, infere. To nevím, jestli pomůže, ale každopádně... deconstructing? Ha, zajímavý, že vám, že tam můžete kliknout pravým na něco a dát jako deconstruct. Že v Rimworldu to funguje jinak. V Rimworldu to funguje tak, že to označíte, dáte ten příkaz na té věci, jako to dekonstruovat, přesunout nebo něco, a pak vezmete kolonistu a ten příkaz mu, ten úkol mu přikážete. Dobrá, no, tak Monty je zraněný, Libet je zraněná, všichni, kdo můžou potenciálně dělat, doktory jsou zraněný. Ti dva se z toho asi dostanou, oni se léčí tady na posteli. Helejte se, já nevím, necháme to takhle bejt asi. My jsme tady, asi tady udělali ještě takovou podzemní chodbičku takhle. V tom sklep, v těch sklepech. Je dobrý to podzemí, to je fakt super, to je geniální, a to se mi líbí. Tady bychom si to ještě takhle prodloužili sem až. A... Jo. Tady se tady dělat super věci, rozhodně se tady dají dělat jako fakt krásné věci, tady jsme udělali nějaký přístavek, jo, to je dobrý. Tady jsem chtěl ještě změnit střechu na těch hlavních budovách, na tu doškovou, ale já nemám yield teďka, takže to se nedá úplně z toho. A hlavně jsem chtěl dokončit tu zeď, ale to taky jsme úplně nestihli, že jo. Oh, hra je to dobrá, hra je to dobrá s potenciálem, ale... Opět se budu opakovat, pokud máte nahráno hodiny na Rimworldu, tak tadyhle jako zatím moc času nestrávíte, protože kromě toho, co jsme jako my dělali na streamech a na videích, tak toho moc dělat nemůžete. Jo, takže pokud je to, co vás baví, tak jako jasně, pojďte dál. Možná je lepší si zahrát jenom ten mírumilovný režim a vyloženě si vyhrát s tou stavbou. To je možná jako cesta zatím, jak v téhle hodině, jak v téhle hře strávit hodiny, desítky hodin. Jo? Vzít si míru milovný režim prostě a opravdu se vyřádit ve stavění. Furt budete muset jako zajišťovat, aby přežili, ale prostě nebude na vás nikdo útočit. Takže nebudete se muset tady starat o nějaký zranění a o obranu a útoky a mrtvoly a takovéhle věci, které vás budou v podstatě jenom zdržovat a rozptylovat při stavbě nějakého krásného hradu nebo města nebo něco takového. A to si myslím, že je teďka aktuální cesta, jako jak tuhle hru hrát. Ostatní jako boj je ještě takový nevychytaný, je tam spousta podivných funkcí, mechanik, jakože když, to jsme probírali hodně na streamu, když prostě tady je nepřítel a běží, ustupuje, zdrhá a my za ním jdeme, on je zraněný, takže by se měl pohybovat pomalej, což se pohybuje, my ho doháníme, jakožto nezraněný a v plný kondici, sekneme, mineme. Co ta hra dělá, je, že ten útočník, který sekne a mine, tak čeká těch, já nevím, 3-4 vteřiny, než dojde cooldown toho jeho útoku. Ten cooldown vlastně probíhá v momentě, kdy on stojí, takže protivník utíká, já k němu přiběhnu, seknu, minu, protivník dál utíká, já tady stojím jak tvrdý i a čekám, až mi doběhne cooldown toho útoku. Protivník je někde už tady a já ho zase musím doběhnout, seknout, minout, čekat, protivník uteče, seknout, minout, čekat. To je úplně retardovaný. Hlavně, už jsme byli svědky na streamu tolika případů, kdy protivník utíkal a my jsme do něj sekali 5 útoků, 10 útoků, 2 lidi, 3 lidi do něj sekali, všichni minuli. Jestli byl jeden zásah z 20 třeba, možná. Nějaký divný modifikátor tam je, který jako zapříčinuje, že zraněný, ustupující, belhající se nebožák má větší obranu než v plný kondici bránící se opancéřovaný voják. Nevím, co to je, ale jo, takovýhle drobnosti tady jsou. Počítejte s tím, když do toho vrazíte peníze, počítejte s tím, že prostě tady není úplně všechno. Ale teď si tak říkám, opravdu ten mírumilovný režim a stavět si a budovat si a těžit a přežívat takhle, jako to přežívání tady není tak nějaký extrémně složitý, ani těžký, ani náročný. Prostě jenom tak jako nějak si tady hezky postavit městečko, baráčky, věže, zdi, hradby a takovýhle věci. To jo. Na to tu hru doporučit můžu. Na plnohodnotný požitek jako z Rimworldu ještě ne. Ještě vydržte.
Ještě vydržte, hele, tady máme chlast normálně, dokonce mám nějaký uložený, kolik ho mám? Tady, 42, ty krásy, dobře mi. Tam nevystačí stejně na to, na zimu. Jo, spousta práce ještě v té hře je potřeba dodělat a uvidíme. Budeme sledovat, jakmile vyjde nějaký větší, zásadnější update, vracíme se k tomu, hrajeme znova. Není problém, mně se to líbí, já tyhle hry mám rád. Pro dnešek a z téhle série tohle všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Going Medieval. A pokud se vám líbilo a celá série, celá hra se vám líbila, tak dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.